Desítky zákazníků české pobočky celosvětového koncernu MAN Hummel si užili adrenalinových jízd v Lamborghini, závodních vozech Kia, ale také letu vrtulníkem či školy smyku. Akce se za větrného, ale slunečného počasí konala v areálu Slovakia Ring, nedaleko Bratislavy. Dneska jazdíte na našich autách, ktoré sú klasicky prenajímateľné. Je to Kia Ceed GT, 200-koňová verzia, je to vybavené klietkou, 5-bodovým bezpečnostným pásom, takže všetko pre bezpečnosť. No a okrem toho máte k dispozícii ešte dve špeciály Lamba, s ktorým sa môžete povoziť. Každá zákruta je iná, takže si veľmi treba dávať pozor aj boxové uličke niekedy. Má to nějakých 570 koní, 600 Nm krouťák. Tohle má zhruba 3 vteřiny na 100 a maximální rychlosti to tady dosahuje kolem 250 km/h na tom okruhu. Super, no, super. Hodně rychlý, jako málo vzduchu, teplo, ale super, no, jako úžasný. Jsou tady zatáčky, které se tady s tím autem dají jezdit i přes 200, takže tam opravdu musí člověk držet pevně volant a soustředit se maximálně na tu jízdu. Okruh Slovakia Ring, který se svými 6 kilometry se pyšní druhou nejdelší dráhou v Evropě, nabídl klientům MAN Hummel i akční podívanou na motorkářskou show. Divákům se předvedl 30letý jezdec Martin Krátký, několikanásobný to mistr České republiky, vicemistr Evropy a druhý na mistrovství světa v roce 2014. Předváděl jsem disciplínu, která se jmenuje stunt riding, je to kaskadérské ježdění. A předvádí se to na silničních motorkách a je to většinou, bych to mohl popsat po předním, po zadním kole, různý stání na nádrži nebo stojka na hlavě a takovýhle jakoby akrobacie jsou s tím spojeny. Používám oleje Liqui Moly, teďko momentálně mám v motoru 10V40 a s olejema jsem spokojený, je to kvalitní německá značka a jinak používám třeba brzdové kapaliny a taky všechno od Liqui Moly. Teorie bezpečné jízdy a hned poté praktické zkoušky smyků. To vše ideálně ve vlastních vozidlech. Důležitá zkušenost, kterou by měl alespoň jednou za život absolvovat každý řidič. Trénujeme momentálne nedotáčavý šmyk prednej nápravy, ktorý je v dôsledku vysokej nájazdovej rýchlosti a teda vysokej odstredivej sily, ktorá ma tlačí von zo zákruty. Trénujeme to na klskom povrchu, ktorý nám symbolizuje približne vrstvu utlačeného snehu v zime, čiže vieme nasimulovať tie podmienky ako v zime. Samozrejme, ale v lete takisto sa to môže stať mokrá vozovka, kolaje na vozovke, hoci kedy môžete dostať buď nedotáčavý, pretáčavý šmyk. Žiaden problém na ceste. Raz sa mi to stalo a nebola to sranda. Brzdil som aj očami vtedy. Keď nám ten zadok podhodilo, to bolo pre mňa najťažšie. Strach vůbec, tady je to bezpečný, je tady spoustu únikových zón, takže myslím si, že v té rychlosti je to opravdu bezpečný. Vedle jízd Lamborghini byl pomyslným vrcholem VIP zákaznického setkání společnosti MAN Hummel let vrtulníkem Robinson R44. Krásný výhled na závodní areál stál opravdu za to. This is a family atmosphere. We are like a family, yeah? And therefore we treat everybody like a family worldwide, not just in Czech Republic.